A je tady červnový superbox, je to foodbox, je to překvapení, takže dopředu nevíte, co tam bude, jen otvírat. V životě jsem to neměla, vím, že to existuje. Oh, 70% čokoška. Načosky, yummy. Zaziky, taciky, nevím, jak se to čte, ale já se dělám domácí, no, tak uvidíme. Já moc tyhle omáčky jako v lahvi, tohle typu moc nemusím. Zlatý bažant bez cukru. Barbecue steaková omáčka s kouřovou příchutí. Dortový želé, tak to se nestratí. Kečup. Sladkokyselá omáčka. Twixka. Slaný karamel. Yummy. Další zlatý bažant a zase bez cukru. A tohle uvidíme. Jsou tam dvě bez cukru a většinou tyhle bezcukrový nápoje obsahují umělý sladidla a já jsem na ně dost citlivá, že mi fakt jako nechutná pak to pití. A tady je matonka, extra perlivá, 150% perlivost, tak to bude masakr. Jo, a ještě tam byly jedny instantní nudle, ale ty si vzal Jarda do práce, protože tam chtěli kluci udělat nějakou rychlou sváču. To jsem zapomněla, že tam teda byly. Tak to byl červnový superbox, co tomu říkáte? Za mě zase trochu jako slabší tentokrát. Snad ten příští už bude lepší. Ahoj.